Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. 52 44 5 16 41 78 79 47 36 63 62 61 12 54 8 6 31 72 25 a číslo 26. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 6, 4, 3, 7 a 7. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.